teď dej tu nohu dozadu jednu. Tak, teď druhou. Tak, teď se zase sedni. Teď dej nohu na řitítka. A zatleskej. Můžeš zatleskat? Co ještě umíš? A na druhou. A na druhou. Ukaž Pepovi, jak jezdíš na sedle, on to neviděl. Ukaž Pepovi, jak jezdíš na sedle. Udělej holubičku zase. Dělej.